Čau, Rostia, tohle je nové video, já už jsem právě v gymu, dávám si ranní kávičku, je 6 hodin ráno, dneska máme nabitý program, napsal jsem si tady svůj trénink na tabulku, čeká nás dneska náročný den, já vás vezmu sebou, začneme teď nějakým tréninkem, mám tady nějaké power cleany, zadní dřepy, EMOM na toastu bary, potom biker. Po tréninku tak jedu na schůzku do Bohumína a do Frýdku. Odpoledne máme domluvenou prohlídku, půjdeme s Marketou Manovou na nové byty, které jsou tady v Havířově. Už je spuštěný prodej, takže vás tam provedeme, odpovíme si nějaké otázky a já vás provedu tímto dnem. Tak pojďte se na to podívat. Praying on my knees, so many nights. Murders right outside this runs, terrorized. You make it out, you'll treat this shit like paradise. Money stacked in the wall, it's secure. Doc did an ultra scan on my heart and it's pure. I can sit back and tell you all we can endure grind. Many nights, cash for different countries, I take every kind. Built another brand, shit big as Calvin Klein. Better watch me close, you don't want a mastermind. I'm the one giving no hope, and nigga, that's a sign. Many nights, cool summer, thin as ice. Many nights, many cries, real ties. Another 100 count a million times. No, I told you once that on the time reveal. Any loan I ever got, I've been on time with my bill. All this cash come from my stock, gon' make me interest a year. Every single account I'm giving attention this year. Patient and staying focused while I'm blazing this split. 6 racks out my account, a couple days for a trip. Big bitch on my line, waiting any day for the trip. Belly nights, knuckles in my bag on very high. Say you got my back, then don't you never lie. With a new foundation and it stabilized. I don't want your help, I want you patronize. Many nights, many nights. Different countries, I take every kind. Built another shit big as Calvin Klein. Better watch me close, you don't want a mastermind. I'm the one giving no hope, and nigga, that's a sign. Many nights, cool summer, thin as ice. Many nights, many cries, real ties. Another 100 count a million times. No, I told you once that on the time reveal. Any loan I ever got, I've been on time with my bill. All this cash come from my stock, gon' make me interest a year. Every single account I'm giving attention this year. Patient and staying focused while I'm blazing the split. 6 racks out my account, a couple days for a trip. Big bitch on my line, waiting a day for the trip. Belly nights, knuckles in my bag on Tak, máme právě pověšený druhý banner v Havířově z 5. Já už mám tady hotovo, takže na mě budete narážet opravdu na každém kroku. Jak už jsem dneska ráno zmiňoval, tak dostáváme se k hlavní části tohohle videa. Právě se nacházíme v Havířově na Podlesí a já tady mám vedle sebe kolegyňku z kanceláře, Marketu Tomanovou. Marketko, řekni nám, na co se půjdeme za chvilku podívat. Tak budeme se podívat na to, co tady tato budova obsahuje, nebo spíš co my nabízíme v této budově. Jsou to všechno byty v osobním vlastnictví, které jsou v Havířově ve velkém nedostatku, takže jsme jich tady trošku přidali. Ukážeme si, co tam všechno dále máme. Super, to bych fakt podtrhnul, že to jsou byty v osobním vlastnictví, protože tady v Havířově je strašně moc družstevních podílů na prodej, ale těch osobek je tady fakt nedostatek, takže tohle
může někomu vyřešit problém, ať už se to týká řešení nějakého financování a tak dále. Jaká je to tady lokalita? Je to na Podlesí, což je to ta nejlepší lokalita, co Havířov může nabízet. Zároveň jsme blízko ulice Přátelství, která je tady v této lokalitě ta nejlukrativnější, takže tato lokalita je za mě ta nejlepší a vidí to tady i spoustu občanů Havířova, takže je to ta topka, co může být. Kolik těch bytových jednotek tady bude celkem? Je jich tady 63, s tím, že jsme na parkovišti, kde k těm bytům i náleží parkovací místo, sklepní koje, je tam i společné prostory jako kočárkárna, kolovna, takže všechno toto ta budova má. Markéto, ta budova zvenku už vypadá, že je téměř celá hotová. Jak to vypadá s nějakým časovým plánem, harmonogramem, jak to je namyšleno třeba s kolaudací a s předáním těch jednotlivých bytů novým vlastníkům? Je to tak, zvenku už to je kompletně hotové, vevnitř se ještě dodělávají poslední práce a kolaudace bude teď na podzim, s tím, že předání a možnost bydlení bude na začátku roku 2026, ale je to výhoda pro ty, kteří řeší nějaké financování, že mají poměrně dost času zajistit ty finance. To je určitě super, že i kdyby potřebovali prodat nějakou nemovitost na to, aby koupit toho nového bytu mohli zafinancovat, tak je na to, nechci říkat dost času, ale nějaký prostor tam je, čili můžeme to začít řešit, klidně se ozvěte, a předání těch jednotek je ještě dost času. Napadá mě ještě poslední takhle otázka, jak to vidím, protože tady v tom lesoparku projde strašně moc lidí a myslím si, že i tady v Havířově už se to stalo docela populárním. Jaký je o to zájem vůbec, co se týká zájmu o ten interiér a nějakých informací? Tak prohlídek je tady denně až 10. Dovolím si říct, že už tady byla 100 těch prohlídek s tím, že i co šli kolem jdoucí, tak se nenápadně vkradli do objektu, takže upozorňuji to nedělat. Může se cokoliv stát, vždy pokud máte zájem o prohlídku, kontaktovat makléře. Je to pořád stavba, bych zmínil, čili když to někdo uvidí, že to jsou otevřené dveře, prosím, vždycky kontaktujte někoho, nějakou odpovědnou osobu, která vás tam vezme. Některé ty jednotky už nejsou k dispozici, je nějaký pořadník, kdo má o to ještě zájem, kdyby náhodou to nedopadlo, takže byl extrémní zájem, ani jsme to sami nečekali. Super, to zní moc dobře, takže určitě všechny informace budou zmíněny a co nebude zmíněné, tak si nás můžete najít na Instagramu nebo na stránkách www.rezidence-podlesí.cz. Tam je většina informací, jsou tam všechny kontakty, takže jdem se podívat dovnitř. Právě jsme přišli do první bytové jednotky. Market, představ nám to, kam jsme přišli, jak je to velké a kolik takových jednotek tady je. Tak právě se nacházíme v té největší jednotce 4KK, jsme právě v 10. patře s úžasným výhledem. Tato jednotka má celkovou plochu 101 m2, s tím, že jsou tady 2 koupelny, k bytové jednotce náleží i 2 parkovací místa a cena je o 6,5 milionu. Ty 2 parkovací místa jsou hrozně fajn. Havířovi tady okolí má strašný problém s parkováním. Je to tak. Takže určitě ty parkovací místa oceníte. Jak to je s parkovacíma místama k ostatním bytům, tady k těm velkým, 100 metrovým, tak jsou 2 parkovací místa, jak to mají ostatní bytové jednotky? Ostatní bytové jednotky mají vždy jedno parkovací místo, každopádně pro případné návštěvy i před budovu je nachystané místo, kde se dá parkovat. A je nějak zajištěno, aby na ty parkovací místa nevyjížděl nikdo cizí, čili jenom rezidenti, protože jak se tady rozkřikne, že tu jsou nějaké volné parkovací místa, tak to tady bude obsazené jako zbytek města. Je to tak, parkovací část je ohraničena vjezdovou bránou, která bude na kartu na dané vozidlo, takže nemůže se stát, že vám někdo zabere parkovací místo, pokud si tuto jednotku koupíte. Perfektní. Zatím to zní moc dobře. Jaké je tady vybavení, nebo s čím už ti zájemci, klienti kupují tu jednotku? Jsou tady všude vinylové podlahy, grohé sanita, takže hodně se dbalo na tu kvalitu. Okna mají trojsklo, je tady prosklené, zábradlí nebo ta loď je celkově prosklená, takže už to více dělá ten obzor na to okolí. Někomu to dělá špatně, že je tak vysoko, ale je to krásné, zároveň z
Jsou tady venkovní rolety, které se dají stáhnout, je tady kompletní tma, když se to zatáhne. Plus tady máme klimatizační jednotku a rekuperaci, kde jsou výduchy ve všech těch příčkách. To znamená, že ta jednotka za vás čistí vzduch, větra, nemusíte tím pádem otvírat okna. Je to za vás kompletně vyřešeno touto jednotkou. Jak se dívám, tak tady nejsou ani klasické okna, jsou tady vlastně dveře. Jsou fixní, anebo ty otvírací francouzské okna, takže tady z tohoto důvodu, protože je tady ta rekuperační jednotka, když si ten člověk zadá jasnou teplotu, kterou chce, tak ta jednotka to za něho řeší a čistí. Perfektní. Myslím si, že to je hodně moderní. V Havířově tady nic takového obdobného není. Jak je tady řešené topení? Topení není podlahové, je normálně ústřední dálkové, ale už nemáme takovou tu hnusnou stojací bednu, už to máme všechno tady z podlahy, to teplo jde od země, nejde to z prostoru, takže... Není to tím tělesem na stěně, ale je to schované tady za tou mřížkou. Přesně tak. Právě se nacházíme v jedné z ložnic. Markéty, jaká je tady dispozice u toho největšího bytu? Je to 4KK, takže má to 3 pokoje a 1 obývací pokoj s kuchyní plus 2 koupelny, které jsou pro velké pohodlí tohoto velkého bytu. Když tady budu mít tedy postel, můžu se dívat tady na ten les, bude mi tady budit slunce, nebo se budu koukat večer na západ, nebo jak to tady je? Přesně tak, ráno tady vychází sluníčko, zapadá na druhé straně a zároveň máme výhled i na třetí světovou stranu, a to na sever, takže dostatek slunce i tmy zároveň. Super, takže vlastně slunce bude zapadat nad městem, čili já z obýváku z gauče můžu sledovat, jak sluníčko zapadá nad městem. Přesně tak, a ten západ slunce je nádherný. Markéta, řekni nám ještě nějaké další výhody tady nejenom tohohle krásného bytu, ale všech těch bytů v tomhle projektu. Velkou výhodou určitě je to, že mají velké loďie, které jsou průchozí, a to znamená, že když projdu tady, tak se objevím v druhém pokoji. A to je velká výhoda. Přemístili jsme se z toho největšího 4pokojového bytu do menšího. Markéto, prosím tě, popiš nám ho, co tady klienti najdou, co tady můžou vidět. Teď jsme v těch největších 2KK, které tady jsou. Jsou tady velikosti o 67 m². Jsou 2 jednotky vedle sebe stejné, akorát jsou zrcadlově. Mají velkou koupelnu s vanou i se sprchovým koutem, takže je to fajn kompromis, pokud se rádi sprchujete, zároveň i rochníte. Ta koupelna je opravdu prostorná. Napadá mě, vedle jsme mohli vidět rolety. Jsou i tady ty rolety? Rolety jsou úplně ve všech jednotkách, tak stejně i ty klimatizace, rekuperační jednotky. Toto je standard, který je zahrnut ve všech jednotkách, takže je to úplně ve všech. Ještě další věc, co mě napadá, vidím tady vinylovou podlahu a černé doplňky. To tedy bude taky ve všech bytových jednotkách, které tady se nachází? Přesně tak, i světla, toto je taky zahrnuto v těch standardech celého toho bytu, proto je to tak i nadstandardní na ten Havířov, protože všude jsou ty vinylové podlahy a kvalitní materiály, takže to je to, co odlišuje tento projekt od těch ostatních. Jaké jsou tady potom ještě další velikosti těch 2pokojových bytů? Ty 2KK jsou o 3 velikostech, jak už jsem zmiňovala, tady tato má 67 m², pak máme 50 m² a 43. Kolik ještě těch bytů je tady volných? Konkrétně třeba tady ten největší 2pokojový. Můžou klient ještě přijít vůbec a nějaký si tady zarezervovat, nebo už to je všechno prodané, nebo jak to je? Ještě tyto k dispozici jsou od 8. patra níže, záleží jaká je to ta strana, jestli je ta druhá zrcadlově nebo tady tato konkrétně ještě v 8. patře a níže, zbytek je to tak nějak podobně od 7. patra níže. Ty největší 2KK jsou stále k dispozici a 3 z celkových 63, takže už je zbývá posledních 20 bytových jednotek. Napadá mě ještě otázka, když bych chtěl nějaký ten menší 2pokojový, je ještě něco k dispozici, protože tam jsme se prozatím nebyli podívat? Momentálně je to vše zarezervováno, může se samozřejmě stát nějaká špatná situace toho konkrétního člověka, že to třeba nezafinancuje, může se ještě postupně stát, že se třeba něco uvolní, ale momentálně už je to všechno zajednáno. Jakým způsobem se to dá financovat, nebo jsme schopni to nějak s tím pomoct a zajistit to? To určitě. Možnosti financování jsou hypotékou, kdy máme 2 finanční specialisty, a to Ondru Václavka a Damiana Grosse, s
S tím, že další možnost je samozřejmě, že můžeš prodat Litvinu a koupit si tady tuto nemovitost, anebo samozřejmě taky ještě prodejeme své současné nemovitosti a koupí tady této, protože nabízíme i produkt 60% předem, což znamená, že bydlím ve stávající nemovitosti, zároveň kupuju druhou, ale mám vyřešené ty finance. Takže kontaktováním finančních poradců, tak vlastně oni nás provedou celým tím procesem získání hypotéky, úvěru a tak dále. Super. Viděli jsme už dneska 4pokojový největší byt, viděli jsme velké 2 kakáčka. Kam jsme přišli teďkom? Právě jsme teď v těch nejmenších 2 KK, které už ale bohužel nejsou k dispozici, ale jak už jsem zmiňovala, může se cokoliv stát. Tady tyto byty jsou jedinečné v tom, že jsou ať už to na této straně s výhledem na město, tak i s výhledem do zeleně. Takže tyhle už se nedají rezervovat a už jsou všechny kompletně pryč. Dlouho to trvalo od uveřejnění do inzerce po to, že to bylo teďko, že to je všechno pryč, nebo jak to dlouho to trvá? Nevím přesně, ale myslím si, že to bylo tak zhruba měsíc a čtvrt, měsíc a půl, kdy jsme to kompletně tady tyhle byty zarezervovali. To byla rychlost. Byla to velká rychlost. To bude tím, že tady v Havířově moc bytů v tomhle standardu se nenachází. Přesně tak, hlavně v dnešní době mladí lidi chcou už bydlet v něčem moderním, co je hezké a není to ve staré zastavbě. Napadá mě ještě, mohli jsme vidět i v těch předchozích bytech kuchyňské linky. Jak to je s kuchyněma tady? Ty bohužel nejsou součástí té koupě, toto je jenom pro představu, jak by to mohlo vypadat. Každý si řeší vybavení toho bytu už sám. Vzhledem k tomu, že každý má jiný vkus, tak může si to vybavit, jak potřebuje. To je jenom takový jako náhled. Jednou velkou výhodou, co mají tyto byty, jsou také elektrické zvonky, kde vidíte, kdo na vás čeká, případně kdo by vás mohl otravovat. Máme tady další den. Chtěl jsem tenhle závěr natočit ještě včera, ale po natáčení z Market na rezidenci, tak jsem ještě spěchal rychle do gymu, tam jsem měl 2 lekce a po lekcích už jsem spěchal domů, takže to točím teďka. Čekám už zase na prohlídky na další nemovitosti. Bohužel chtěl jsem vás vzít sebou ještě na prohlídku do Bohumína, ale to bohužel se mi nepovedlo. Majitele si nepřáli, abych tam natáčel, takže to absolutně respektuju. Bohužel ne vždycky to vyjde. Každopádně budu se snažit, když někde bude to zajímavé, tak se vždycky zeptám, jestli jim to nevadí a rád vám to natočím. Tohle je všechno pro dnešní video. Budu rád za nějaký váš názor, když mi napíšete dolů do komentářů, pokud to přesdílíte, olajkujete a tak. Moc si toho vážím, každého, kdo tohle sleduje. A to je vše, uvidíme se zase příště. Díky, čau.